Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám a zdravím vás u Scryingu. Dneska mě napadlo, že ke Scryingu použiju růženinovou lampu, kterou tu mám. A vy si můžete v duchu položit nějakou otázku a uvidíte, jestli vám ta věštba bude nápomocná, jestli vám k tomu něco poví. Takže já se budu teď chvilinku ladit. No a my uvidíme. Mně tady chodí, že jsem si tu lampu sem jenom dal, že mě vlastně překvapuje, jak je zaprášená. A první ta informace s tím spojená je potřeba oprášit tu záležitost, o které vy přemýšlíte. Možná to je nějaký starý sen, nebo je v tom nějaké staré očekávání, nebo je v tom něco, co už v tuhle současnou dobu neplatí. Vidím tady ženu, která má v ruce velký kýr a je ve stavu nějakého odevzdání. Ona s ním teď nebojuje, má ho při sobě, ví, jak ho má použít, ale to, co k ní přichází, je menší velikosti, takže ona ten kýr vůbec nemusí použít. Ona naopak může použít svůj důvtip. Důvtip, aby vlastně vyzrála, ale nechodí mi, že to chce jako zabít, nebo že to chce jako pro potravu. Spíš mi chodí, že to chce nějakým způsobem věznit. Jaký je ale důvod toho věznění, nebo to se nám tady možná rozkryje. Chodí mi, že tady jde o nějaký výcvik. Najednou vidím to zvíře, které se zakusuje do takového toho cvičného rukávu. Je to jako, když se trénují ty psy, policejní psy. Takže ona to zvíře nechce věznit samoúčelně. Ona s ním nějakým způsobem počítá. Zajímavé je, že ta žena stojí na koni jako krasojezdkyně. Asi tak, jako jezdívala, a teď nepamatuju, jak se jmenovaly ty postavy. Byl tam Vašík a ta jeho holčička z cirkusu Humberto. Úplně vidím, jak objíždí tu manéž teď. Takže to je možná vzkaz pro někoho, kdo spravuje cirkus. Kdo ví? A nebo možná si děláte nějakou svoji zooterapeutickou farmu, nebo si chcete zkrátka domů pořídit zvíře, ale nechcete ho mít jenom tak, jako chcete, aby už s ním vlastně počítáte jako s partnerem, mi chodí říct, že vlastně to zvíře se nebude rozhodně nudit. Ale zajímavý je ten kej, která ta žena má v té ruce. Téměř jako kdyby ten kej ji srůstal s tou rukou. Ještě se na to ladím. Někdo to zdále pozoruje. Ale opravdu z velké dálky. Není to rodinný příslušník. A úplně mu to leží jako v hlavě. Jako proč tahle osoba dělá to, co dělá. Je tím úplně posedlá. Jakože jí to
není možné nějak vymluvit, aby nekoukala nebo aby nesledovala. Je v tom tak velký zájem, tak to té osobě leží v hlavě, že sama vůbec nechápe, proč. A pak je tady vidět, že ta osoba nedrží kyt, pro změnu drží nějaký balon, který je splasklej, a drží ho v jedné ruce a tou druhou si jako cloní oči, aby lépe viděla. A nevím proč, vidím tady i detail toho, jak drží ten balon. A nevím, proč ten balon je něco jako prasklej, jako že z něj utíká vzduch. Možná to je symbol. Možná je to symbol, že tyjo, já jsem myslela, že ona jenom kecá, že jezdí na tom koni a ona na něm jezdí. Jakože symbol toho uvědomění, to, že se tam splaskává takový to myšlení, to ona se jenom vytahuje a prostě jenom kecá, že jezdí na tom koni. Tenhle ten druh myšlení tam jako splaskává. Najednou tam je, tyjo, ona fakt jezdí na tom koni. Ona fakt trénuje ty zvířata. Úplně jako, že ta osoba nečekala nebo nepředpokládala, že by ta osoba kdy snad mluvila pravdu. Je tady anděl. Anděl, který má psí hlavu a drží v ruce květiny, svatební květiny. Po svatební kytici. A ten anděl vypadá trošku jako nevěsta, taková psí nevěsta. A chystá se ta psí nevěsta hodit květinu za sebe. A za ní už je ta žena s tím kyjem. Trošku mi přijde, že se ta žena vlastně v tom našla, v tom, co dělá. Je tady pak vidět ta psí nevěsta, jak jede na nějakém autíčku s ženichem asi. Ale ten ženich je oproti ní mnohem menší a jedou spolu, oni jako kdyby seděli v nějakém takovém tom anglickém autě bez střechy a tý nevěstě vlaje ten závěs, jsou to psí nevěsty a někam jedou. A je tam taková energie, no podívej miláčku, ta tady je to a tady je tamto a ukazují na nějaký silu nebo na nějakou věž, přijíždí k nějaké věži, k silu. Vypadá to jak zdvižený prst a je to cíl jejich cesty. Trošku mi to přijde takový industriální. Ještě čekám, co mi přijde. Už mi nic nechodí. Ale to silo nebo ta věž, to bylo docela dost jako silný. Ale že zrovna tam jako jedou. Všechno to vychází z přání té psí nevěsty. Kdo by to byl řekl? Že zrovna ta psí nevěsta vybere takovou cestu. Jo, skoro to vypadá, jako kdyby to dělala kvůli němu. Kvůli tomu manželovi, ale není to tak, ona to prostě takhle má, ona to takhle prostě cítí. No přátelé, přeberte si to, jak chcete, pro mě to bylo dost zajímavé poselství. Já nad ním asi ještě budu chvíli domat, no ale to můžu dělat o samotě. Mějte se krásně, pa pa pa.